Ahoj, vítejte u čtvrtého dílu Kachních krimi příběhů. Předem mého vyprávění bych vám chtěla velice poděkovat za shlédnutí předchozích částí. Dnes si budem povídat o zkáze Dětlovovy výpravy. Našli je v zimě, oblečené pouze do spodního prádla, rozeseté ve sněhu daleko od tábora. Ohořelé, zohavené, s rozmačkanými hrudníky, bez očí a bez jazyka. Jejich oděvy byly radioaktivní a ve fotoaparátu měli snímek postavy připomínající sněžného muže. Jak zemřelo 9 vysokoškoláků, kteří chtěli přenocovat pod Uralskou mrtvou horou. Na účastníky uralské expedice, která byla pod vedením zkušeného Igora Dětlova, čekala v únoru roku 1959 oživlá noční můra a dodnes se neví, jakou měla podobu. Igor Dětlov, Alexandr Kolevatov, Lyudmila Dubinina, Nikola Tibaubriňo, Rustem Slobodin, Semyon Zolotaryov, Yuri Doroshenko, Zinaida Kolmogorová a Yuri Krivonišenko. Od jejich expedice na sovětský Ural už o nich nikdo neslyšel. 10. člen výpravy Yuri Yudin se život zachránil tím, že se ze zdravotních důvodů v polovině cesty s dobrodruhy rozloučil a vrátil se zpět na základnu. Mohla to být obyčejná nehoda nebo následek hazardování s vlastními silami, vzdorování přírodě, vrtoch počasí, neuposlechnutí velitele výpravy nebo jen blbá náhoda. Taktéž mohlo dojít k neštěstí, které se v horách jednoduše čas od času stane. Jenže okolnosti, které smrt 9členné skupiny v horách roku 1959 provázely, obyčejné nejsou. Při příjezdu vyšetřovatelů na místo, kterým bylo poslední stanoviště 9členné výpravy, se jim naskytl doslova šokující jev. Mrtvoly dobrodruhů byly poházené ve sněhu a navzdory uralskému mrazu, kdy je přes den i minus 30 stupňů, byly téměř nahé a dvě nalezené oběti měly rozdrcenou hlavu bez očí, přičemž další dvě nalezená těla měla zlámaná žebra a následující oběť měla vytržený jazyk. Tři z nich měly na svém oblečení stopy radiace. 9členou výpravu mělo odradit už jméno, které dal místu, kam měla expedice putovat, místní kmen Mansi. Jeden z vrcholů, přes který měli přejít, nesl název Otorten a v řeči domorodců to znamenalo něco jako místo, kam nechoď. A cestou na něj měla misa zdolat horu s výhružným názvem Cholaciach, neboli Mrtvá hora. Mansiové takto horu ale přezdívali nejspíše jen proto, protože v okolí hory nebylo co lovit a že celá krajina je celkově spustlá. Je zde minimum ptáků i zvěře. Je třeba zdůraznit, že výprava nebyla žádnou naivní akcí a že její členové měli dobré důvody, proč na výhrušky od domorodců neslyšeli. Všichni byli skvělí lyžaři s velice dobrými horolezeckými zkušenostmi a byli na vrcholu svých sil. Nejstaršímu bylo 38 a nejmladšímu 21. Navzájem se všichni znali z předchozích výprav, věděli, že si můžou věřit a 9členů skupiny společně studovalo na Uralském polytechnickém institutu nebo bylo jeho absolventy a ten 10. byl profesionálním horským průvodcem a lyžařským instruktorem. Dobrodruzi v čele s Igorem Dětlovem plánovali tento výstup jako trénink na polární misi. S nadmořskou výškou 1230 metrů se sice zdaleka nejednalo o nejvyšší bod v dané oblasti, ovšem z hlediska přístupnosti představoval tento cíl mimořádnou výzvu. Kamarádi se rozhodli pro výpravu v nejmrazivější části roku, kdy se průměrné denní teploty pohybují mezi minus 20 až minus 30 stupňům a tím se trasa řadí mezi nejobtížnější. Podle zápisu jednoho z lovců byla únorová zima roku 1959 opravdu extrémně chladná a vál prudký silný vítr, známý jako katabitický, který dokáže povalit dítě nebo dokonce i dospělého. Dětlovův plán vypadal následovně. V
pátek 23. ledna nasednou členové expedice na vlak do Ivdělu, ležícího zhruba 100 kilometrů od úpatí Otortenu. Dále se nákladním autem přesunou do osady Vyžaj, jednoho z posledních obydlených míst pod horou, a odtud budou pokračovat po svých. Následně čekal okruh dlouhý asi 400 kilometrů, který chtěli zvládnout zhruba za 3 týdny. Blízkým a příbuzným oznámili, že ve čtvrtek 12. února už by měli být zpět na základně v osadě Vyžaj, odkud jim pošlou telegram a zároveň je stačili upozornit, že se plán cesty možná trochu změní, takže si nemají dělat starosti, pokud by se pobyt v horách o něco protáhl. První překážka nastala dne 28. ledna, kdy onemocněl člen výpravy Jurij Judin, když si kvůli velké artritidě na výstup raději netroufal. Nechce se mu, ale nakonec se však se svými druhy loučí, vrací se zpět a je tak jediným, kdo výpravu přežije. Dále už vše postupovalo podle plánu a z deníku výpravy lze vyčíst, že začínala velmi optimisticky a mezi jejími členy nepanovalo žádné napětí. Po celou cestu se zapisovali do deníku, který se s ostatní dokumentací zachoval. Cituji z deníku. Chlapci slavnostně odpřísáhli, že po celou cestu nebudou kouřit. Mám ale pochybnosti, jak silnou budou mít vůli a zda to bez cigaret zvládnou. Napsala si do společného deníku 23. ledna Zoja Kolmogorová, kdy důvod k závažnějším obavám ještě nebyl. Všechno je v pořádku. Povídali jsme si a říkali vtipy do 3 do noci. Popisuje zábavu o 4 dny později Jurij Dorošenko. V sobotu 31. ledna úspěšně dosáhli hranice horské oblasti, kde rozložili základní tábor. Pro jistotu si tam nechali zásoby jídla i vybavení, které by se mohlo hodit na zpáteční cestě. Zároveň na svojí trase míjejí mancejské značky, které stihnou vyfotografovat. Druhého dne je potkala první zásadnější komplikace. V mrazivé mlze a vánici se skupina nedopatřením odchýlila od plánované trasy a namísto hory Otorten začala stoupat na svah sousedního Cholaciachu. Výletníci si naštěstí svůj omyl brzy uvědomili, načež se rozhodli utábořit se přímo na místě a počkat, dokud se počasí nezlepší. Zmíněná lokalita tehdy neměla žádné jméno, ale dnes ji v mapách najdeme jako Dětlovův průsmyk, protože totiž právě tam výprava tragicky skončila. Igor Dětlov byl šikovný zálesák a měl vylepšováky, které se často hodily. Vymyslel konstrukci jejich kamínek ve stanu a pro 9členou výpravu sešel 2 menší stany dohromady. Zřejmě byl také zamilovaný do Zeny Kolmogorové, s kterou jezdili na túry a byli těmi nejlepšími přáteli. Krásná černovláska Zina se krátce před výpravou rozešla s jiným členem skupiny, s Jurijem Dorošenkem. V neděli 1. února přibyl do deníku poslední zápis a pak se stalo něco děsivého. Jenže co přesně, to až dodnes nedokázal nikdo přesvědčivě objasnit. Jejich poslední věty v deníku zněly: unaveni, vyčerpáni jsme začali připravovat základnu pro stan. Není dost dřeva. Nevykopali jsme díru na oheň, byli jsme příliš utahaní. Večeřili jsme přímo ve stanu. Zapsal onoho večera do deníku vůdce výpravy Igor Dětlov. Ani tehdy však nic neupozorňovalo na hrůzu, která měla nastat. Asi v 7 večer se dovečeřelo a po 9 už zřejmě byli členové výpravy uloženi ke spánku. Pak už do deníku nepřibylo ani písmeno. Nebyl čas na svědectví, protože se hrálo o život. Ve stanu pak zřejmě propukl hrozivý zmatek, protože je muselo vystrašit něco příšerného. V náhlém chaosu trhají a rozřezávají stanová plátna a vrhají se do sněhu a mrazu.
Stan z naprosto nevysvětlitelných důvodů trhají zevnitř a většinou bosí anebo jenom v jedné botě a spodním prádle zmateně utíkají do zimy a tmy. Jako zkušení horalové ví, že v mrazu pod 30 stupňů Celsia, do něhož se o překod ze stanu vydávají, nemohou dlouho přežít, jenže se bojí něčeho tak děsivého, že nemají čas jednat jinak. Nejprve zmateně pobíhají kolem tábora. Asi 300 metrů pod ním se sejdou, ale zpátky se však neodvažují a tak společně vyrážejí k více než kilometr vzdálenému cedru u lesa. Tam se pokouší založit oheň a Jurij Krivonišenko s Jurijem Dorošenkem se snaží vyšplhat na strom, aby měli lepší výhled. Záleží jim na tom, aby viděli co nejlépe na tábořiště a větve stromu se pak najdou ulámané do 5metrové výše. V tomhle okamžiku ale není jasné, jestli na strom šplhali před někým nebo před něčím, anebo jestli se snažili vlézt na strom jen kvůli výhledu. Všichni jsou čím dál tím víc a víc podchlazení. Vyděšená, ale odhodlaná trojice Kolmogorová, Slobodin a Djatlov se odhodlává k nadlidskému výkonu a mají kuráž vrátit se na místo, odkud je něco strašného vyhnalo. Je to marný pokus, protože po 300 metrů umírá na podchlazení neobutý Djatlov a po dalších 180 metrech Slobodin, který měl navíc 18-centimetrovou frakturu lebky a spoustu modřin. Jen o 150 metrů víc zvládla dojít Kolmogorová, kterou taktéž zdolalo podchlazení. Čtveřice, která přežila, se nakonec vydává opačným směrem, než je stan s teplým prádlem a veškerým proviantem. Kvůli podchlazení už možná nejsou příčetní, ale možná se však stále ještě víc než mrazivé rokle do ní sestupují, bojí nebezpečí v táboře. I když vědí, že jsou pravděpodobně asi bez šance, tak se přesto pokusí o únik do neznáma. První umrzne Thibaut Brignot, který je taktéž nalezený s mohutnou frakturou lebky. Následuje ho Lyudmila Dubininová, její tělo bylo pro pátrací misi oživlým děsivým snem. Kromě chybějícího jazyka a očí, měla současně vytrhnuté svaly v čelistní oblasti. Pravděpodobně se předtím snažila oblézt do podvlékaček, v kterých byla objevena. Zároveň měla přeražená na levé straně 4 žebra a na pravé straně jí bylo zlomených 6. V okamžiku, kdy ji objevitelé našli, tak Lyudmila klečela na kolenou a byla zabořená obličejem do stráně. Celkovému podchlazení u Lyudmily předcházelo masivní vnitřní krvácení, a to zejména do srdce. Podobně na tom byl lyžařský instruktor Zolotaryov, který měl žeber přeražených 5 a taktéž chybějící oční bulvy. Patolog, který jejich mrtvoly zkoumal, uvedl, že sílu, která vnitřní zranění způsobila, by člověk v životě nedokázal vyvinout a zranění přirovnal k nárazu auta. Údajně poslední na místě vydechl Alexandr Kolevatov a zemřel do 8 hodin po něčem, co je vypudilo z tábora. Co zabilo skupinu Igora Djatlova? Proč vyběhli téměř nazí uprostřed noci ze stanu? Podívejte se na druhý díl Kachních krimi příběhů a já vám každopádně děkuji za pozornost a budu se těšit na příště.